11. hodinou v noci došlo ve stanici Prosenice k srážce dvou nákladních vlaků. Podle těch předběžných údajů vše nasvědčuje tomu, že jeden z vlaků projel návěstidlo, které dále zakazuje jízdu. Došlo tedy k boční srážce vlaků, při které byly čtyři vagony vykolejeny, tři z nich se převrátily na bok. Na místě pomáhaly jednotky profesionálních a dobrovolných hasičů. K ruce měli i dva vyprošťovací tanky. Na místě jsme měli 7 jednotek pod velením hasičů správy železnic, které odklízely vysypaný náklad. Především řezali klády na menší kusy a odklízeli je z profilu trati, tak aby mohly být následně rozřezány a odstraněny poškozené vagóny. Po nehodě musel být provoz na koridoru zcela zastavený. Obnovení alespoň po jedné koleji momentálně předpokládáme nejpozději v sobotu v ranních hodinách. Příčinami nehody se zabývají jak vyšetřovatelé správy železnic, tak vyšetřovatelé drážní inspekce a také policie.